последний за мамами спіда зомбі планету. 3, 2, 1, break, break, break it down! Ještě předtím, než začne video, tak by ses měl dole podívat, jestli máš odběr a zvoneček, protože co tady na to tak koukám, tak 42% lidí v tuhle chvíli sleduje můj kanál bez toho, aniž by měli odběr, takže pacni odběr a děkuji ti. Takže čus lidi, já vás všechny zdravím u dalšího videjka, jelikož se vám předchozí videjko líbilo, kde jsme se koukali na to, jak se ničí věci ve stroji, tak tentokrát jsme se rozhodli podívat se na Zkus se nezasmát challenge tady s Morískem. Ahoj Mori. Mori. Já jsem zamával, vole, ne? Ty vole, já to nevidím! Jo, tak to řeknu. Jo, tam vám někde mává, Mori. Takže tady mám. My se jdeme koukat, já jsem vybral takový jedno videjko. Já jsem si nezapnul kameru. Cože? Já jsem nezapnul kameru. Ty jsi nezapnul kameru? No, pomyl. Jak můžeš... Já si srandu, jedem, dělej, vole, ty skočí taky na všechno. Dobře, jedem. Ty jsi to stopnul nebo ne? Ne, ty jsi to stopnul. Ne, tak to pust. Proč já? Pust to. To už jako byl úvod? No, teď už jsme dali úvod. Aha. Tak, jdeme, kámo, teď to je šestý part nějaký. Když tak si pustíme nějaký jiný. Kámo. Prohrál jsem. Já si taky, vole. Já tě zabiju. Jde zpátky to video, ty vole, co děláš? Nevím, proč jsi zas přepnul. Tak už můžeme jako, už můžeme. Jo, už můžeme. Dobře. Tak teď jako už jsme prohráli. Parče, a proč nejdem od part 1? I mean, I could work out all day and obviously I'm an athlete myself. Okay. Já jsem prohrál u prvního. See that wire? Stay underneath it, okay? Just keep your head low and you'll be fine. Teď to je přesně Mori, hele. An exotic new snack. How are you? All right, thank you. Are you peckish? No, I'm Turkish. You're a cute one. Do you like squeaky toys? Hey, Mori. Počkej. To nejde stopnout, jde? Mhm, co? Kolikrát už se zasmál, budem si to počítat. Hele, ani jakoby jednou, jo, já jsem vždycky dělal takový to... Jo, takže u druhého videa se zasmál, ale. Ne, u prvního se zasmál. Já jsem se taky zasmál u prvního, jak kde byl, vole. Dobré, budem si to počítat. Já jsem si úplně představil sebe, protože teď jsem si koupil ten pětický. Ty vole, úplně tě vidím, počkej, já to teď jdu psát ty body. Jak jako body? Cuky, uvidíme, kdo vyhraje. Hele, dáme o kebab, ne? Proč ne? Já jsem slyšel, že s Marvem ho vyhrál. Tak kdo vyhraje teď, ne? Okej, okay, o kebab, let's go. Jo, o kebab, dobře. Dvojitý takže... masel, dvojitá mumáčka, sír. To je úplně jedno. V tuhle chvíli, okay, jedna, platí, v tuhle chvíli jedna jedna. Ale musíš přiznávat smích, jo? Ne, že dobře, se pak kouknu na video a uvidím, že se tam tlemíš jak kůň a vždycky. Ne, já jsem se nezasmál. Dobře, v pohodě. Jo? Takže tři, dva, jedna, jedem. Já ho mám moc nahlas, to video. To budu muset stišit trošku. Kámo, ho má v sobě ten šíp? Mhm. Aha! On po něm hodil ten luk? Just doing some review for my test. Just remember, no one way to read faster is to read faster. Okay. Kámo, ještě vydrž. Já si to jenom stiším. Hold on, something's coming out of here. Look, there's a bird, dude. It knows what's good. Kámo, to je rozmazaný. Ty debile. Pěkný hod. Ale dobře voní. Jo, no. More rubicund. Daria? What is rotunder? No. Kámo, já tu kočku tak nesnáším. Okay. This button. Because that will set off the bomb immediately and we'll all be dead. Now repeat back what I just said.
To jsi byl přesně ty ve hře, kámo. Jo, já jsem blbče jeden. What's wrong with your generation? It's a beautiful day outside. And you're sat in front of the TV. To jsme my, kámo, ve farmingu. Jo, no. Nevím, kde jsme vzali tu zbraň, ale. Podle mě bude šílený, kámo, tohle zvíře. Pohoda. With this camera I shoot pictures of people who don't drink Wilkins coffee. I'm ready. Shoot. Anybody else? Co? Kámo, tak teď to je pohoda, ale. Já to slyšel, Cuky, já to slyšel! Zasval jsem se! Já to slyšel! Už si teď píšu tu čáru. Dobré. Tak jo, vole, zrovna koze, vole. Kámo, viděl jsi, jak se zasmála, ale... Dej to zpátky. Dej to zpátky. Hele, hele, hele. Tady? No, hele. Čup, čup, čup. To je další čárka, vole. Není, jo, je, ne, je. To neplatí, to je furt to je. Samý. Ne, to je furt to samý, to se nepočítá. Okej, okej, jdeme dál. Ach jo. Kamo, já z těch zvířat ale nemůžu, to je nefér, vole. To je tvůj problém. Cuky? Ne, udržel ne? Jsem to. Teď jsem se fakt jenom usmíval. Parchy a ty klobásy, nevím, jak jsi to jmenovala ta pohádka. Jo, jo, buchty a klobásy. Buchty a klobásy. Už zvou, vole. Už ho lákaju. Už ho lákaju, rytmus je frajer, brácho. Ale jak jsem naštvaný, ne? A dal bych jsem si. Dej ten je naštvaný. Hele, Cuky zvíře. Ne, že zas nevydá nějaký... Proč jsem to čekal, vole? Kámo, můžeš mi říct, co dělá? Creepy jak svině. To je hodně creepy. Spadne? Spadne. Takže ho dítě ji nekoupil. Jo, no. To lidi jsou kreténi. Kámo, asi se Cuky? Mu to líbí. Teď to jsem viděl, teď to snad, teď to bude to, jak tam řve, ne? No jasně. Kdo tam prostě dal ten debilní smích, ten poslední, vole? Ježiš. Jsi to nevydržel? Kámo, já jsem to celou udržel, ten poslední. Dej to, já už jsem to viděl, takže to jsem byl ve výhodě. Ale co to bylo, vole? To poslední. Ten konec je dobrý, no. Ty vole, ta cedule je zastaví, podle mě, ty psy. To znám. Kámo. Tomu bych tam taky zakázal chodit. Kámo, víš, počkej, počkej. Proč to nejde stopnout? Ježiši. Ty jsi to dal na začátek. Dobrý, víš, koho mi to připomnělo? Koho? Aligátor. Aligátor. Dobrý, Cuky, v pohodě. Takže víš. And if we're not careful, they're gonna be. To bych byl naštvaný, kdyby proti mě tohle běželo. Jo, no. Jurassic Park. Aha,
From the makers of one of the most successful dramas in recent history comes the following. Kámo, ty z toho byl taky mím. Znáš to, Mori? Jo, znám. Ten konec byl dobrý, ale. Byl jsi někdy, Mori, na rybách? Jo, byl. Podle mě bys takhle vypadal přesně. Ale jako ten pán s tím pupíkem, rozumíš? Že jsem se chytil vlastní šrotovku? Ale jak jsi poradil, hele. Oh, no, tak jsme oba v hajzlu, vole. Prý, jak jsi poradil, vole. Hoď to tam znovu. Ježíš, co je kreten. Ty vole, ještě kdybych tam neřekl to, jak jsi poradil, ne. V tu chvíli prostě zahodí. Ach jo. Hoď to tam znovu, hoď to tak tam znovu. Tak tři cuky, ty vole. Jo no, koukám na to, ty vole. Jdeme dál. Look, see what happened. The door was standing wide open. It looked like he was packing up for a yard sale. He was lying, throwing his hands. He did pull a gun. Ty nevýhoda. I got back around the house because I guess he thought I was upset with him. Who steals a cheese grater? He's got the works, Lysol. He stole an empty bottle of spray. What got me the most was my soap. He stole my soap. Who steals soap? On má nevýhodu, on nerozumí moc. To je pravda, no. To je hrozně nefér pro mě, vole. Well, a very, very heavy, heavy deportation tonight. We had a very Darrison, but let's go ahead, Terrison, let's put the bit, the head of the pit. And the Grammy goes... Ooh, Lord, my poops are too big. Hey, it's me, Desta. Welcome to Smarter Every Day. Have you ever just sat down and taken a really close look at nuts? I've been doing that for the last few minutes. Můžeš byl celá cuky. Jo no, možná dvakrát. Kámo, teď to je reklama jak vínko, hele. Já vím. I love refrigerators. Kámo. No cuky, já si myslím, že jsme na stejno, takže nikomu nikdo nekupuje kebab, to je dobře. Jsme na stejno, no. Nejvíc se tam rozsekal ten pán. Jako, kámo, hoď ho tam znova, klidně ho tam hoď znova. Ten byl ach dobrý. Jo. A prostě ještě tam zandáme. No tak ten si poradil, viď. Mrzk, vole. Ach jo, to je vůl. To je jako zrovna. Řekneme, že prostě... To nic. To nic, Mori, ale... Kámo, už zas. Promiň. Promiň. A dost, Mori. Slyším jenom, jak kliká, Mori. Mori, stopni to. Jo, stopni promiň. To, uděláme outro aspoň, jo, nějaký. Radši stárem se trochu, je jich tu na nás fakt moc. Je jich tu na nás fakt hodně, nevím, jak přežijem noc. Promiň, já jsem si potřeboval dál, mi ho víš, jako jenom pasáž. Já jsem to chápal, já to chápu. No, dobrý, můžeš, chápu. No. Můžeš. No, ale Morísku, máme tady remízu. Takže dámy a pánové. Promiň, já jsem už, už můžu pokračovat. Jo, jasně, jo, celou dobu. Takže dámy a pánové, kdyby se vám samozřejmě... Ježiši! Já konč... Já dávám výpověď, vole. Já končím. Už to nezapnu, už to nezapnu. Už dobrý zas, jo? Dobroš. Je, přežijem noc. Okej, já to líbím, dobře. už teda můžu ten, to auto. Jo, teď už, jo, teď dobře, už. Dobře. Takže dámy a pánové... Je jistu na fakt hodně, nevím, já se přežijem noc! Jo, promiň, ty jsi jenom, jo. Dobré, už můžu teda, už mě nechá. Jo, jasně. Dobře. Takže dámy a pánové, pokud se vám takovýhle typy videí samozřejmě líbí, tak v tom budeme pokračovat, protože u posledního jsem viděl, že vás to celkem bavilo, psali jste i komentáře, takže klidně napište dolů, jestli byste chtěli další... Zkus se nezasmát s Morískem, protože my máme remízu a někdo chce kebab. Takže určitě, pokud se vám videa líbí, tak samozřejmě lajkujte, sdílejte a odebírejte a hlavně mějte se krásně. Čau! Ahoj!